11. května Ep 9. Ep je člověk, který vnímá Boha v sobě a vystoupal na pyramidu svého života. Z vrcholu se dívá dolů na svůj dosavadní život a srovnává, kudy šel, co dokázal, co ztratil, uvědomuje si, co našel, a s 9. tónem dnes může nastavit svůj život jinak. Možná je váš dosavadní život jako to, co vidíte na videu. A možná může život vypadat také jinak. Ep 9 dává nový zrod životu, názoru a vědomí božského v sobě a rekapitulaci cesty. Člověk vystoupal vzhůru, aby se mohl podívat. 11. je síla světla do našeho nitra. Kompostér může symbolizovat proměnu vnitřní. Na vaší cestě jste jistě našli určité podobné útvary. Zub času je také z recyklu. Zapojí se do matky země, z které pak vzniká další materiál na stavbu našeho života. Pocity a myšlenky důkladně promíchejte. Pocity jsou voda a tekutina. Vyjádřete své pocity. Vystavujte své nové pilíře života.